Nazdárek sousedí, tady je Vice Soused a vítejte dneska u hry Rocket League. Tuhle hru jsem hrál jednou, asi 5 minut. I když je to už od vydání strašná doba, tak jsem zatím nedostal se k tomu, abych si zahrál. Mary tam má nahraných šíleně moc hodin, takže doufám, že mu to pěkně zkazím. Vůbec nevím, o co jde, nebo jako samozřejmě vím, o co jde, že ano. Jen si nejsem úplně jistý, jestli competitive nechci. Chci 4 versus 4. Co hraje nejvíc lidí? Standard. Tak dáme standard v Evropě. Nebudu mu hrát competitive, abych mu to úplně neskonil, ale dáme si normálně zápas 3 proti 3. Hraju to na gamepadu, což by snad mělo dávat větší smysl než na klávesnici, než na šipkách. Přece jenom gamepad je na ovládání, myslím si, závodní her podstatně lepší než... Jo. Skáču tímhle, jasný, pohodička. Turbo. Oh my god! Já jsem hrozný trosan. Pusť mě. No, to jako zbývá 1 minuta do konce zápasu, mě chcete říct, jo? Já jsem se ještě ani jednou nedotkl míče, pojď, sousede, teď je tvoje příležitost. To bys musel být schopný a trošku se trefit, že jo? Jen to ne! 40 vteřin, skóre stále zůstává nezměněné, dobrý vědět. Jeď, Vendoj! Ježišmarja. Ne, jo, ještě že tak, díky bohu. Jak se otáčí na kola, dobrý, nemusím. Teď nebo nikdy, pojď, ne, do háje. Ono mi to zrovna dvakrát nejde, že? Hlavně teď nedostat fíka. Ježiši, 3, 2, 1. On tam letěl, já to viděl. Pěkně! To byl zásah jako prase. Dovej ho tam. Dovej to tam, máš na to. Ježišmarja, to byla škoda. Myslím, že jsme ho dostali právě. Ne. Ty seš idiot. Takový vlastňák, že se nestydíš, ty trosko. Čum na to. Skvělá práce. Takže tohle jsme úplně nezvládli. Zkusíme si v tom případě další zápas. A jedem, ještě jednoho, pojďte. Bingo. Odvetka je tu. Já jsem jako první ready, takže... To značí to, že mám nejrychlejší komp. Haha. A že lehce potrénujem. A jdeme na to. A pojď. Ježiši. Takže já nepojedu, protože tam první nejsem. Já si počkám a vezmu to tady zprava. To bude nejjednodušší. To mi se teď, že to trvalo 5 minut. Jo, skoro jsem se trefil. Čím se koncentruji na ten balon? Já jsem debil. To bylo hodně salátovský. Úplně nemám odhad na míč. Na to, že hraju tady 16 let fotbal, tak je to celkem slabotka. Co 16 let? 18 let. Tak ten odhad na míč je fakt tristní. Ne, že se mi budete smát, to byste hrozně poškodili moje ego, takže v komentářích si vidíte jenom strašně milý komentáře. Jak jsem skvělý, boží, jak mi to hrozně dobře jde. Jedem! Jo. Jak jinak? Šílená.
Neposunul jsem ho moc, nevadí. To je moje šance, on se netrefí, jsem chtěl říct. Bohužel se trefil. Proč mě přijde, že já jsem úplně neschopný a všem to strašně dobře jde. Dobrý, dobrý, dobrý. Dovezu až tam. A dej ho, prosím, budu mít asistenci. Nevadí. Kdo si počká, ten se dočká. Opla. Ha, už to dostávám do ruky. Ne. Pěkně. Ježíš, ne. Uf. Pánové, čekám na váš zásah. Dobře, opět další krásný save. Ten tam letěl, totiž rozhodně. Vedle, hodně. Oh, volná branka a jsme v hajzlu. Dobrý, minul. Ježišmarja. To je ostuda. Dostaňte to od té branky, zvápná, pust mě k tomu! Je to na naší modré půlce. Ne, dva na nikoho. On to posere, on to netrefí. Já jsem to věděl, že to netrefí, já jsem to věděl. To jsem snad ani netrefil já, ne? Pěkně. Ne, on se prostě musel trefit. Ježišmarja. Wow, shit. A pojď. Dožeň to, yes, je to tam. Vyrovnáno. 2 minuty do konce. Paráda. Nevím, kde nabral tu neuvěřitelnou rychlost. Yes. Já bych asi neskákal, já bych měl strach, že se netrefím. A kerem. Tam budu první. Tam budu za každou cenu. Ne, nebudu pospíchat, počkám si. Dobře. Pust mě, ty jde. Jo, tak tímhle se nabírá to nitro. Odraz pěkně do půlky, to se mě asi úplně nepovedlo. Ne, hlavně ho nedostat. Nejezděte tam všichni. Tohle je moje šance! Ne! Ježíš Maria. Ne! Hlavně ho nedostat! Ne! Jo! Odpal. Super. Sakra, on mě sebral moje nitro. Do prčic už. Otočka na druhou stranu a šílený odpal. Nevyšel. Budu se tady točit tak na obrtlíku. Oh, fucking hell. Odpal. Jeď sousedničku. Ježišmarja. Ty seš levátor. To je strašný. Já jsem strašně neschopný. Všimli jste si toho? Teď dostaneme ještě gol. Ježiš, ještě že nejsem já jediný, kdo je totálně neschopný. Tak, lehký odpal. Odstřel to, dělej. Jo, minuta do konce a pojď. Já si počkám. On to totiž někdo se pokusí odpálit. Aaaa, do hajzlu. Pěkně. Proč se nikdy nedokážu trefit nějak slušně? To nebylo úplně fajn. Dobře. Ježišmarja. Tak to se nepovedlo teda. Já jsem ho tady mohl krásně zastavit a já jsem to úplně posral. Tak teď. Jo, první dotek, který jsem odpalil, nevím vůbec kam. Ne, ještě že tady nehrajou lidi, kteří jsou schopni se třeba trošku trefit, stejně jako já. Tak. Dej to! Ne, to snad není... Pravda! 9, 8, 7, sousedem můžeš být hrdina!
Dobře, tak teď už asi ne. No nevadí. To se nám opět nepovedlo. Já jsem skončil beznadějně poslední. S jedním savem. Jo. Rematch. Jdeme na to. Další pokus. Diana fucking Prince je stejně rychle připojená jako já. No tak, jedem. Já počkám v ráně, já budu tady v klidku si tak jako hopsat. A uvidíme. Tady se konečně dá využít krásně to široký, širokouhlý rozlišení. Jo, teda co to plácám. Wow! Za to body nedostávám? Dobře. Ty vole, pojď! Jo, sousede, jo! Tvůj první gol v Rocket League! Jseš neuvěřitelný! Ty vole, Ronaldo mi mohl závidět. Umístil krásně k tyčce. Ha! Na mě nemáte! Počkej si. A vyraž! Krásný zásah! Škoda, že to nevyhrál na bránku, to by byl neuvěřitelný gol. Počkej si a jeď. Ty vole, sousede, ty válíš! Ty jedeš! Sakra, já jsem to netrefil. Kdybych to trefil, tak mám další krásný gol. Pěkně. Dostávám to pod kontrolu. Ne, to dobře, prostě. Nechvalte dne před večerem, jak by řekl klasik. Tak, pěkný save. Teď se na to soused trošku chtěl rozjet, ale nestih to. V tom případě. Má další příležitost. Tady. Jo, pěkně nahrál. Já jsem kretén. To jsem chtěl. Viděli jste tak, jakou jsem měl tu první mužku skvělou. Ne. Tak tohle bylo hodně zlý. Teď z toho dostaneme fíkus, už to vidím. Díky bohu. Pěkně to protlačil. Jo. Skoro až na to, že jsem se... Jaj, už jsem si ho chystal na výstřel. Otoč to tady a rozjeď se a budeš tu mít krásný zásah. Ježíš, ty seš odsas. Dostaň to pryč od branky hlavně. Ježiši, to jsem moc čekal. Ale viděli jste se, jak jsem si to krásně chystal, jak jsem si počkal zkušeně. Tak, nehoď se za balónem. Počkej si na svoji příležitost, ježišmarja. No. Dobře, dožeň ho. A jeď vendo. Dobře. Wow, už jsem myslel, že to trefím a zvýším na 2-0 dalším zásahem. Bohužel. Moje mužka byla proti. A kerem. Opsa, dobře, skoro to vyšlo. Pěkně. Dej to! Ježiši Maria, ty seš trosam, sousede. Teď, jo, 2-0! Zvyšujeme skóre. Já jsem se tam motal hovno pod splavem a nic z toho. Ale to trefil pěkně, to bylo obtížný to trefit, vyloženě. Asi půl metru před čárou. Tak, paráda. Tady to taky naženem, ať jsme u toho první. Yes! Dobře, skoro. Panenko,
Maria! No tak to bylo moc pěkný teda. To byl šíleně zprasený zásah, ale budíš. Hoši, hlavně v klidu, zbývá minuta a půl do konce. Zbývá nám posledních pár minut, takže se hlavně nestresovat, pěkně já. To jsem přesně čekal. Hlavně se nestresovat, máme vedení, i když se soupeři podařilo snížit, stále máme dostatečně velké vedení, jednogolové. Sakra. Ta Diana není vůbec špatná. Tak a pojď, Mendo. Dořiti. Demolition. Tady to máš, kámo. Já to budu jistit, kdyby se náhodou odrazil blbě. Ty vole, to byla moje příležitost. Teď to hlavně nenechat. Dobře. To jsem trošku podskočil, neva. Tento posere, hele. Pěkně si to tam ťuknul, nevadí. Tři zateřím dokonce, hlavně v klídku. Ježíš, já jsem si to tam málem kopnul. Teda kop, se nedá říct ani kopnul, já jsem si to tam málem... No! Uf. Borci 17 vteřin. Teď to chce hlavně klid. Ty krávo. 6-5. Jo. My chceme gól. Nevadí. Vítězství. A jsem první s neuvěřitelnými 360 body. Nejlepší muž zápasu. Můj třetí zápas v životě v Rocket League. Hned jsem na prvním místě. Takže zkusíme si to dát znovu. Vote 3 match, no jasně že jo. Tak pojďte, ještě dva borci. Ne, nic. Nic, jenom dva. Tak jedem, jsem ještě jeden zápas. Yes. Tak co, s kým budu? Budu s Dianou? Opět si počkáme tady. Ta kamera soustředící se na ten balón je dobrá věc. Tak co, jsme s Dianou, super. Pěkný zásah. To je gólovej, sleduj to. Jaj. Skoro to vyšlo, skoro jak jsem říkal. A sleduj! Ježišmarja! Tak to moc nechybělo. Nevím, jestli to mám svést na špatný kopačky nebo nerovnej terén, ale... Skoro to vyšlo. Ne. Ježiši. Mám mušku jak Fernando. Tím samozřejmě myslím Torrese. Žádný jiný Fernando nemá tak zlou mušku jak Torres. No tak, už to tam trefte do hajzlu. Ježišmarja. To je neuvěřitelný tlak. Od začátku zápasu se drží tým Sousera v neuvěřitelném tlaku na baloně. Dobré. Ježišmarja. Tak, to by mohl být trošku problém. Jo, pěkný vlastňák. Diana fucking Prince. Počkej, my jsme modří? Ne, to trefil on, když to byl vlastňák jako prase. To mi neříkejte, že to nebyl vlastňák. To tam vůbec nešlo. Let's do this, bitches. A vedle. Vypotřeboval jsem všechno nitro a ještě jsem to nedal. To mineš? Ty to taky mineš? A soused má volnou cestu k vítězství! Oh. Pane bože, tak málo chybělo.
Hop. Smula. Soused si to tady válí, soused to vede. Bohužel, pokusil jsem se vystihnout směr a úplně to nevyšlo. Dobře zachránil. Dobrý, klídek, hlavně to dostal daleko od brány. Vedeme stále 1-0. Držíme vedení v tomto zápase, ježišmarja. Pojď. Pěkná ulic. Počkej si na to. Ježišmarja, jo, je to tam, dobrý. Druhý gol. Dejano, ty máš formu. I když tohle se taky nedá moc dobře počítat, bych řekl. A teď jsem proskočil já. Netrefil. To bylo strašný. Každopádně dobře, že to tam padlo. Tak, teď si proto jedem. Jo. Vyšlo to. To hodně minul. Hele, jak to nachystá. A já si proto jenom krásně přijedu, nepřijedu, dobře. Ty vole. Tak tomu už nezabráním. Klidu, hoši, 2,5 minuty do konce, stále vedem. Měli jsme luxusní náskok, takže pohodička. Jako by se nic nedělo. Tady já se nebudu vybíjet, tady já si projedu tak. Jo, ovšem toto by mohlo být lehce problém. Tak počkej si na to. Ježišmarja. Chtěl by to nějaký OP safe úplně, ale s takovou se mi to fakt nepodaří. Ty vole, to bylo těsný. Ne. Kdo chce moc, nemá nic. A podívejte se na to. Ne, ty seš vocas, Kevine. Nejen, že zavidíš praktický gol. Za to může Kevin. Já tě nesnáším. To trefil pěkně, to se musí nechat. No, ztratili jsme svůj luxusní dvougolový náskok, takže chtělo by to trošku zabrat. Slušný zásah. Nahrál si před bránu! Sousedé, je to tam! Ty vole, neuvěřitelná odpověď. Tak jsem to samozřejmě přesně chtěl. Pojisťoval. Jej! Nice shot, dík, kámo. Vůbec jsem to tak nechtěl, ale dík. Toho si cením, ocenění. Vidíte? Oni ví, že za něco stojím. Borci, já to zas nebudu tady dohánět to skóre. Tak, ťuk. Nachystej si to vencoure. Nevadí, hlavně nedostaň. Kevine, ty braň. Super, soused nahrál, yes! Krásná asistence, pojistili jsme si vedení opět na 2 góly. A Kevin odčinil své předchozí zaváhání, kde vykopl balón z brankové čáry. A Kajden, soused nabíhá středem vápna, teda středem pole herního. Vyskakuje na hlavičku, nedošáhl na balón, chyba. Velká smršť před bránou a je to samostatný únik. Kevin letí. Bohužel vybouchnul, balon se skáče po čáře. Ježišimaria. Nevadí, mohli jsme si pojistit vedení, ale bohužel branková konstrukce byla proti. Oh my god. Pane bože, dej to. Ne. Tak, proto já si pojedu odraz. To jsem neodrazil moc dobře, že? Když nad tím tak přemýšlím. To nebylo dobrý.
Tak. Teď hlavně dobře brání, hoši. Jo, dobrý. First touch opět já. 10 vteřin do konce. Vracím se do obrany. Pojistil, pěkně. To vypadá, že budu nejhorší. Pěkně ale, pěkně. Tak opět si dáme první touch. Jasně, jak jinak, 3 vteřiny. Poslední dotyk s míčem nemám, ale vyhráli jsme oranžový tým vítězství. Pěkně, poslední místo, co se dá dělat. A já odcházím do hlavního menu a loučím se s váma u téhle peckové hry. Snad se vám to líbilo, pokud jo, dejte tomu like, rád bych si to zahrál znova. Takže to je ode mě pro dnešek všechno a zatím čau.